Nejbližším spojem ve směru Praha-Vršovice je rychlík číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd v 5 hodin 1 minutu. Rychlík číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou, Golčův Jeníkov město, Čáslav, Kutná Hora hlavní nádraží, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice. Pravidelný odjezd v 5 hodin 1 minutu bude přistaven ke druhému nástupišti na druhou kolej. Přestupujte na nástupišti číslo 2 druhé koleji do rychlíku číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy směr Praha-Vršovice. Na nástupišti číslo 2 druhé koleji nastupujte do rychlíku číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou, Golčův Jeníkov město, Čáslav, Kutná Hora hlavní nádraží, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice. Pravidelný odjezd v 5 hodin 1 minutu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 druhé koleji ukončete nástup do rychlíku číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou, Golčův Jeníkov město, Čáslav, Kutná Hora hlavní nádraží, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice. Pravidelný odjezd v 5 hodin 1 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na nástupišti číslo 2 druhé koleji do rychlíku číslo 964 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy směr Praha-Vršovice. Vlak je připraven k odjezdu.